Vítám čtenáře a fanoušky webu Požáry.cz. Dneska natáčíme v Ostravě. Máme tady milého hosta, pana plukovníka inženýra Zdeňka Nitru, ředitele, krajského ředitele Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. Abych vás s dovolením představil, tak vy jste studoval střední průmyslovou školu chemickou v Ostravě, potom vysokou školu báňskou. Ano. A od roku 84 jste u hasičů, profesionální hasič. Ano. Nyní tedy ve funkci krajského ředitele. Já začnu takovou první otázkou. První, která mě jakoby napadla, možná napadá i naše čtenáře, myslím si, že určitě. Hasiči Moravskoslezského kraje jsou dávány jako za příklad, jako jeden z nejlepších sborů v rámci zase České republiky. Či myslíte, že to je? Proč jste dáváni za příklad i mezi hasiči, to tak ty hasiči vnímají, že hasiči Moravskoslezského kraje jsou něco jako top prostě mezi hasiči. Jak vy osobně byste charakterizoval váš sbor? Tak ono to není, nemá to jednu příčinu, jeden důvod, těch důvodů je více. Hodně je to o penězích, pochopitelně. Nám se vždycky dařila velice spolupráce, ať už s městem Ostravou, když se vrátím do minulosti před rok 2001, kdy byly okresní hasičské záchranné sbory. Ale nebylo to jenom v Ostravě, ale bylo to i na jednotlivých okresech, kdy v podstatě kolegové tenkrát dokázali přesvědčit přednosty okresních úřadů a jejich představitele, že dávali více peněz na tu požární ochranu, než třeba ve zbytce republiky. Příklad opravdu z té doby malý, chudý, přihraniční okres Bruntál a přesto dostával větší příspěvky, než některé určitě bohatší okresy v Čechách. To se potom podařilo přenést na úroveň kraje a my v tom pochopitelně pokračujeme, ať už spolupráci s krajem, případně s jednotlivými městy, kde sídlí naše stanice. Možná je to tím, že my jsme hodně brzo pochopili, že hasiči jsou služba veřejnosti a podařilo se nám přesvědčit ty představitele, víte, vždycky je nejhorší dostat se do toho rozpočtu poprvé. Když už tam ta kolonka zaběhnutá je, tak pak už se jenom licituje, kolik peněz se tam dá. Nám se podařilo přesvědčit tedy ty nejrůznější představitele, ať už okresních úřadů nebo dneska měst a kraje, že v podstatě tady ty hasiče mají, mohou je využívat. Snažili jsme se být otevření a opravdu zabezpečit v podstatě full service. Byly to diskuze, jestli máme otvírat byty na území města nebo nemáme otvírat byty, jestli sundávat v zimě rampouchy. No přece si to město nebude zřizovat ještě nějakou další vlastně službu, která má pohotovost 24 hodin denně. My jsme tady, takže pokud to jsou všechno de facto zbytné činnosti, které se dají odložit, není to okamžitě, když ta technika hasiči jsou k dispozici, takže proč to neudělat? To je jedna taková základní věc a druhá určitě je ta lidská stránka, protože my máme hodně vysokou vzdělanost. Je to pochopitelně dáno dislokací Vysoké školy báňské tady v Ostravě, takže v podstatě se dá říct, že když se podíváte na tu republiku, tak aby to nevyznělo špatně, vzdělanost, to znamená v podstatě ukončené vzdělání, klesá pochopitelně se vzdálenosti od Prahy. Jo. Máme spoustu kluků, kteří vystudovali vysokou školu a jsou na běžných hasičských postech a někdy mám pocit, že jim to ani nevadí a že se jim tam líbí. Jo. Takže to všechno, ten lidský potenciál je obrovský, když to srovnám s některými kraji, případně okresy, tak pochopitelně, když chcete něco řešit, nějaké věci dopředu, tak to nevyřešíte ve dvou, ve třech lidech, ale potřebujete do toho zatáhnout ten kolektiv a
tam si myslím, že máme tu obrovskou výhodu, že můžeme to rozprostřít mezi více lidí. Nestojí to všechno na jednom, na dvou lidech a tu běžnou denní mravenčí práci udělají prostě ti lidi kolem. Takže když to shrnu, takový tři základní věci, finance, vzdělanost a obklopení se dobrými lidmi. Určitě, určitě. Co si myslíte, že se vám v té historii ředitele povedlo nejvíc, na co třeba, co byste třeba vyzdvihl, co si myslíte, že se dokázalo a třeba jste v to nevěřil? Tak, když vzpomenu úplně do minulosti, 97. rok povodně, naprosto jsme netušili, bylo to poprvé, co jsme se s takovouhle událostí setkali a myslím si v té době jako teda městští hasiči, ale chvíli jsme skoro fungovali jako kraj, protože ten kraj byl vlastně odříznutý, takže tam jsme měli hodně velké pochybnosti zpočátku. No a potom pochopitelně to už byly takové ty běžné organizační věci a myslím si, že se velice podařilo vlastně ustanovit kraje jako takové, protože když to zadání přišlo, tak byla velká diskuze, jak to v podstatě udělat, jestli zřídíme krajské ředitelství ve vztahu zase k minulosti, co si pamatujeme, kdy byla krajská inspekce požární ochrany. To jsme vyhodnotili a myslím si, že těch skoro 14 let to potvrdilo, že by to bylo to nejhorší, co bychom mohli udělat, protože bychom vlastně vytvořili nějaký článek, který by s těmi hasiči neměl vůbec nic společného, respektive jenom okrajově. A ta špatná zkušenost nás vedla k tomu, že jsme vlastně to krajské ředitelství začlenili v rámci toho územního odboru Ostrava. Ne, že by to nemělo pochopitelně svoje problémy, myslím si, že když se to sečtou plusy a minusy, tak jednoznačně ty plusy jsou na straně toho vlastně spojeného krajského ředitelství a územního odboru. No a když odhlednu od těch dalších, dejme tomu, menších akcí, tak pochopitelně ve dvou fázích, v první fázi Centrum tísňového volání a v té další fázi Integrované bezpečnostní centrum, kdy v té první fázi my jsme se v podstatě učili za pochodu, nevěděli jsme, do čeho jdeme, taky vlastně původně to výběrové řízení bylo vypsáno, že budou samostatné dispečinky jak pro policii městskou, tak pro záchranku. Česká policie v tom vůbec nebyla, nebo republiková policie. Museli jsme měnit za pochodu ty věci. Myslím si, že tenkrát byl šťastný krok v tom, že jsme se rozhodli, že bude jeden generální dodavatel a jeden a bude to místní firma. A protože kdyby nebyl problém koupit systém od různých renomovaných zahraničních firm, ale ti by nám dodali systém, aby my jsme museli fungovat podle toho. Takhle to obnášelo spoustu hodin práce, ale udělali jsme si ten systém podle toho, jak my jsme chtěli fungovat. Takže když jsme se pouštěli do IBCčka, tak už jsme věděli, co to obnáší, že to bude spousta práce, jenom v podstatě nějaké zadávací podmínky se tvořily asi 2 roky a tam si taky přiznám, že byly určité pochybnosti, jestli to zvládneme, ale museli jsme, protože podařilo se nám přesvědčit kraj, že do toho z evropských peněz investoval kolem 620 milionů korun a to byl tak velký závazek, že bychom to neustali asi nikdo, kdyby se to nepovedlo. Máte nějakou vazbu na to, nebo zpětnou vazbu o tom, jestli třeba tam zaznamená to nějaký nespokojenosti, nebo si lidi myslí, že třeba do Ostravy přímo sem do města, že se dává víc než na ty pobočné stanice a podobně. To znamená, jestli v rámci toho spojení jasně, toho kraje jasně. Se nějaký problémy, jakoby s nějakýma problémama setkáváte v tomto směru? To bych možná rozdělil. Pochopitelně ty státní peníze se snažíme a musíme rozdělovat plus minus stejně. Druhou věcí je, že se podaří získat právě ty místní zdroje,
Takže ono je pochopitelně pravdou, že do stanic na území města, kterých je dneska 6, jde určitě více peněz než například do Rýmařova, který je na hranicích našeho kraje s krajem Olomouckým. Ono je to dáno tím, že ty městské peníze nemůžeme investovat do techniky anebo do stanic mimo území města. Takže na druhou stranu platí, pokud se podaří některé finance získat z těch sídelních měst, těch ostatních stanic, tak pochopitelně zůstanou tam. A to je jedna věc. K určité centralizaci pochopitelně dojít muselo a dochází k ní. Pochopitelně ne všechny naše nápady z Ostravy jsou vítány jako úžasně, ale já uvedu jeden příklad. Naše v podstatě už legendární červená barva na autech. Protože my jsme s tím začali někdy ve druhé půlce 90. let v Ostravě, bylo to v souvislosti s tím, když přišli Denisy, první auta, které měly úplně jiné jízdní vlastnosti, než jsme byli my, a jeden z těch důvodů, proč tato barva, kromě toho, že je víc vidět, tak jsme si říkali, oni jsou tak rychlé, na druhé straně umí tak rychle brzdit, že budeme mít problém, že se budeme potkávat na cestách s těma ostatníma autama. Takže, no a pochopitelně, když vznikly kraje, tak jsme se potom snažili tu barvu transportovat do kraje. A zase můj oblíbený okres Bruntál, to bylo hned nějak z kraje 2002, tuším, byla docela velká sněhová vánice a zrovna územní ředitel říkal, nebo potom popsal, a viděli jsme to i na fotkách, jaký byl fantastický rozdíl mezi viditelností těch aut ještě v té staré červené barvě a v té naší. Jo. V podstatě čím bylo hůř, čím byly horší světelné podmínky, tím ty naše auta, ne že by byly vidět líp, ale ten kontrast, ten rozdíl v té viditelnosti se zvětšoval. Ale s tou barvou jdete trošku proti proudu a není to jenom barva odlišná výjezdových vozidel, ale třeba mírně odlišný zásobový oděvy a podobně. Jak je možný, že třeba u vás tyhle ty věci jdou tak lehce, nebo se zdá, že jdou tak lehce, než a proč to nejde třeba v jiných krajích? Co si myslíte vy? Nevím, té barvy moc nerozumím, protože oni vlastně funguje, nebo šíří se jakoby fáma, jak je to moc drahé. Jako zadarmo to pochopitelně není, odhadem proto u úplně největší auto se bavíme o 150-200 tisících korun na to auto. Jestli to auto stojí 8 milionů korun, tak ne, že by to nebyla žádná položka, ale myslím si, že na procenta to spočítané nemám, ale dá se o tom uvažovat. To je to samé. Další příklad je automatická převodovka. Jo. Jasně, můžeme se bavit o tom, jestli má smysl investovat 250 až 500 tisíc do automatické převodovky, ale ten řidič má podstatně ulehčenou situaci. Jo? A může se věnovat opravdu jenom tomu volantu a nemusí přemýšlet. Některé auta s nějakou 16-stupňovou převodovkou, no, to si já osobně ani neumím představit, jak bych to zvládnul. Jo? Takže v tomhletom ty obleky... To má zase svoji historii. My jsme ještě kdysi, když to bylo možné, tak jsme vlastně založili svoje SROčko na začátku 90. let, kdy v podstatě tady v České republice vůbec nic nebylo, co se týká těch ochranných obleků. Všichni si vzpomínáme, v čem hasiči zasahovali. A maximálně takové ty šílené štruxy, nebo jak se to jmenovalo. Takže my jsme potom navázali nějakou spolupráci se zahraničím a potom se objevili, dneska to zní divně, kluci z Devy, jo, nebo z bývalého Slezanu, a v podstatě se podařilo vytvořit první obleky, první převlečníky, které se vlastně potom v Česku rozšířily, takže tam zase máme takový trošku náskok, že jsme do toho investovali i vlastně ty lidi, tu jejich práci, a to se v tom odvíjí.
Máte jako kraj tedy volnost? Můžete tyhle věci dělat? No tak úplně volno ne. Neháže klacky pod nohy? Musíme pochopitelně dodržovat v podstatě zákonné předpisy, hlavně vyhlášky. Držíme se někde možná na hraně, ale naše barva je červená. Jo? Není teda 3000 RAL, ale 3024 poslední barva v tom spektru, ale je červená. Jsou některé kroky nebo rozhodnutí ve vaší funkci, které třeba byste vrátil zpátky, které se vám třeba nepovedly, když byste se podíval do minulosti? Je něco, co se prostě nepovedlo? Spousta. Určitě, když vezmu to, co by mělo být to nejdůležitější, po každém zásahu se díváte zpětně, jestli se dalo něco udělat líp nebo hůř. To za prvé, spousta manažerských rozhodnutí, někteří lidi, které jsme posunuli na vyšší místo, tak se ukázalo, že překročili určitou tu svoji hranici. Na tom místě, kde byli předtím, byli úžasní, nebyl problém a posunuli se o jeden stupeň výš a už to začalo drhnout, takže jsme dělali některé personální změny. Takových rozhodnutí by se dalo najít spoustu. Já se ještě vrátím krátce k těm jednotlivým krajům a k tomu, jak jakoby si rozhodují o těch věcech. Myslíte si, že v té koncepci, která teďka je, že ty kraje by třeba měly mít trošku víc volnosti, anebo je to tak, tenhle stav je podle vás, nechci říct ideální, ale prostě normální a neměnil byste nic? Tam se hrozně obtížně hledá ta hranice. Nějaká jednotnost musí být stoprocentně. Přece nemůžeme přijet na pomoc do Prahy a mít jiné půlspojky. Asi katastrofa. Jo? Takže v některých těch opravdu základních věcech to prostě musí být jednotné. Uniformu taky nosíme všichni stejnou, aby jsme se poznali, že patříme k jednotnému sboru. Co se týká například odměňování, zase my jsme se dohodli jako krajští už hodně dávno, že v podstatě držíme průměrný plat na všech krajích stejně. A to bez ohledu na to, jestli zrovna v tuto chvíli v Jihočeském kraji jsou mladší hasiči a tím pádem na tarifech spotřebovávají míň, anebo jsou starší hasiči, protože ono se to stejně v průběhu 5-7 let promíchá. Takže tam jsme si myslím drželi tu linku a je to naprosto v pořádku. Na druhou stranu některé odlišnosti vždycky budou muset být, ať už je to ve vztahu k určité specifikaci. Zase máme dva USAR týmy v Praze a v Ostravě a je asi zbytečné, aby tyhle ty věci byly na každém kraji. Dneska ten kraj, když se to spojilo, a teď budu mluvit o tom našem, je do velké míry v podstatě soběstačný, jo? Takže v podstatě takové to přejíždění v rámci republiky zas až tak muž nutné není, když si vzpomínám, jak se nám sem sjelo půlka republiky v tom 97. místě, protože byl problém i ta Ostrava, tenkrát se čtyřmi stanicemi byla malá, jo? Těch hasičů. V rámci toho kraje ani ty další povodně, které jsme potom měli v roce 2010-11 a tak dále, nebylo to nikdy takového rozsahu, že bychom nějakou malou pomoc nepotřebovali, ale prostě bylo to, dají se přeskupit ty síly v rámci toho kraje, takže už je to podstatně operativnější. A co se týká toho ostatního, tak pochopitelně některé kraje mají svoje specifika. Zase je to otázka, jak se dohodnu s krajem, s hejtmanem, jak budu fungovat. Takže určitá volnost ano, na druhou stranu, že musí proběhnout určitá, nebo některé věci prostě musí být centrálně, to i nám v Ostravě je jasné. Vy jste se ucházel o funkci generálního ředitele Hasičského záchranného sboru České republiky. Můžu se zeptat, s jakou vizí jste šel do toho výběrového řízení? Těch vizí bylo několik. Já si myslím, že
se i dneska ve spolupráci se stávajícím generálním ředitelem snažíme některé ty věci uskutečňovat. Konečně my dva jsme se ve svých názorech zas tak moc nelišili, takže si myslím, že by nebo postupně realizujeme některé věci, které jsem měl v té koncepci já, které měl pan generální ředitel, takže tam si myslím, že ta spolupráce je velice dobrá. No se říkalo, samozřejmě se povídalo, že jste přišel s nějakou trošku jakoby radikálnější koncepcí, že jste chtěl změnit některé věci docela zásadně, radikálně, nebo nějaké nepopulární změny, mnohdy až revoluční změny, tak nemyslíte, že by to bylo něco úplně tak radikálního, jako se povídalo? Tak, já nevím, co se povídalo. Na druhou stranu Praha, teď nemyslím hasiče v hlavním městě, ale generální ředitelství je úplně jiné hřiště, než byť velký, nebo jeden ze tří, ze čtyř největších krajů v republice. Takže tam je to podstatně ovlivňováno více politiky a všichni víme, že v poslední době se nám politici na funkci ministerstva nebo obecně vedení ministerstva vnitra se nám docela měnilo, takže rozumím tomu, že některé věci jsou obtížné. Myslíte, že je potřeba teďka v té koncepci, co je, nebo v tom současném stavu, že je něco potřeba změnit do budoucna, co by se mělo změnit a bylo to trošku, nechci říct radikální, ale nějaká jako významnější změna v rámci Hasičského záchranného sboru České republiky, podle vás? Nějaký veletoč asi ne. My vždycky budeme trochu kormidlovat mezi stanicemi, to znamená výjezdovými hasiči a mezi tím zbytkem. Výjezdoví hasiči mají někdy pocit, že všichni na denní směně jim ubírají za prvé peníze a že jsou tam absolutně zbyteční. Na druhou stranu, když se dívám někdy na fungování denní směny, tak mám pocit, že už jenom ti výjezdoví hasiči nám to kazí a že bychom si vystačili nebo žili daleko, kdyby jsme ty výjezdové hasiče neměli, protože to je takový divný živel. Oni furt něco chtějí a navíc neřeknou dopředu, kdy to chtějí. Jo. Takže jako to je problém, to bude asi vždycky boj. Já si myslím, že žádné kotrmelce nás v nejbližší budoucnosti nečekají. Opravdu nějaké zásadní pochopitelně bude záviset na tom, jak bude vypadat státní rozpočet. V tuto chvíli to z hlediska platu vypadá optimisticky, z hlediska provozu už to tak optimistické není, z hlediska investic, pokud se podaří dotáhnout některé věci jednak ze starého plánovacího období, ale hlavně nachystat správně a kvalitně to nové plánovací období. Ono vůbec bylo asi velmi složité se do toho nového plánovacího období dostat, protože někteří na některých ministerstvech měli pocit, že hasiči už dostali v rámci toho starého a vůbec nás pustit do těch programů byl problém. Takže v tomhletom směru my si pochopitelně musíme ujasnit některé koncepční věci, ale spíše v těch okrajových věcech. Hasit a zachraňovat lidi budeme dál, takže to je to základní naše poslání. Jak bude vypadat otázka stavební prevence a ochrany obyvatelstva, to pochopitelně souvisí případně i se změnami některých jiných zákonů než našich. A ten rozpočet pro hasiče v rámci České republiky, myslíte, stabilní, byť se tam mění politická reprezentace, anebo byste si ho představoval stabilnější trošku? Protože mně třeba osobně se zdá, že to vždycky trošku boj a že právě ta stabilita chybí. A myslím, že i jak od spoda, že ty běžní hasiči jsou trošku v nejistotách vždycky, tak předpokládám, že i vedení je ve velké nejistotě, takže možná tady v tom směru by ty hasiči, nebo celý ten systém by měl být takový jako zestabilizovaný, podle mě. To je jeden problém, ta stabilita moc velká není a dneska je 20. října a v podstatě není rozpočet na příští rok. Určité návrhy jsou, jestli mám dobré informace, sedmá varianta, osmá varianta,
ale v tuto chvíli není nic jistého, takže o nějakém plánování si můžeme nechat zdát. To je první problém a druhý problém pochopitelně je, že moc nerozumím, i když poslední rok se to začíná lepšit, moc nerozumím 31.12. kalendářního roku. Prostě padá sekira a nesmí na účtě zůstat ani koruna. Nechci říct, že by se utrácelo nesmyslně. Spíš se to řeší tak, že se nakupují věci, které ten příští rok stejně budeme potřebovat, ale je to vždycky naprosto šílená honička. Česká národní banka přestává brát faktury před Vánocema, vy to musíte vysoutěžit, výrobce nebo dodavatel to musí dodat, potom se to musí vlastně verifikovat a než se to zaplatí, takže my v podstatě nebo správně bychom měli přestat objednávat někdy nejpozději v půlce listopadu a takové divné období, to znamená doma taky, když vám nějaké peníze na konci roku zbydou, tak je přisypete k něčemu a koupíte si například příští rok nějakou lepší nebo dražší věc. Myslím si, že u nás by to mělo fungovat úplně stejně. Jak říkám, ta teoretická možnost tu je, ale nikdy nemáte jistotu, že ty peníze znovu dostanete. To je první problém. A druhý problém pochopitelně je, že je to takové nestále. Doufejme, že se to v tomhletom to si skoro myslím, že nás trápí ještě víc, než to vyjednávání každoročně o tom rozpočtu, protože rozumím tomu, že republika nemůže schválit rozpočet na 4 roky dopředu. Vy jste mluvil o té vřelé spolupráci tady s městem a i s krajem Moravskoslezským, která u vás je nadstandardně, to určitě je znát. Máte v podstatě tu nejlepší techniku a vybavení. Myslíte, že po komunálních volbách, že to znamená i ta komunální politika, protože předpokládám, že to z části je na nějakých osobních vazbách s těmi představiteli kraje. Jak to tady funguje? Je ta situace jakoby stála, byť se tam mění politická reprezentace třeba v rámci kraje, anebo očekáváte něco, co by vás třeba mohlo zaskočit teď po volbách? Tak kraj je v tuto chvíli v klidu, protože tam nás čekají volby až za 2 roky. Myslím jako vedení kraje ve městech. No, uvidíme, co bude, protože myslím si, že zrovna v letošním roce ve volbách může dojít k velké obměně. Nám se teda zatím vždycky dařilo, ale pohybovali jsme se v tom spektru těch dvou největších politických stran, to znamená ODS a ČSSD, a podařilo se nám, když to vztáhnu jenom na statutární město Ostrava, tak si myslím, že ta spolupráce fungovala velice dobře, ať už za primátorů ze strany ODSky, anebo následně potom ze strany ČSSD. Pochopitelně zrovna v tuto chvíli se vyjednává v Ostravě a nikdo neví, jak to dopadne. Uvidíme nás každopádně, jakmile se ustaví ty reprezentace jednotlivých měst, a není to jenom o Ostravě, tak nás čeká pochopitelně okamžitě mravenčí práce, vejít ve styk s těmi novými, nově zvolenými primátory a starosty a zaprvé jim představit, co všechno jim hasičský záchranný sbor může přinést, protože oni jsou v nelehké pozici, kdy budou, pokud se bavíme o nových tvářích, kdy zaprvé se budou seznamovat s řízením toho města, a za druhé na ně okamžitě spadne spousta úkolů a povinností v oblasti krizového zákona a tak dále. Takže pokusíme se jim vysvětlit, v čem jim my můžeme pomoct a taky, co bychom od nich potřebovali. Plánuje se nějaký další rozvoj hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, co se týká třeba hasičských stanic, jestli budou vznikat nové stanice? Co do budoucna plánujete, myslím, z takových těch třeba velkých investic, ale můžeme zmínit i nějaké drobnosti? My v tuto chvíli v podstatě jsou v běhu, ať už teda zatím třeba v administrativní fázi, anebo v té fázi výstavby,
Nejedná se o rozšiřování počtu stanic zatím. My v současné době řešíme, nebo v plošném pokrytí máme schválenou, ale zatím nerealizovanou stanici v Kopřivnici. A to je otázka budoucnosti, připravují se některé kroky, ale není to na pořadu dne. Dneska v podstatě prochází totální modernizací a rekonstrukcí stanice v Bohumíně. Bude se stěhovat do jiného objektu, dá se říct zrekonstruovaného, stanice v Bílovci, má za sebou rekonstrukci stanice v Rýmařově a v Krnově a v tuto chvíli se vlastně staví, nebo jsou na Prahu, ale musí to být příští rok hotovo, dvě nové stanice, ale bude to náhrada za stávající, to znamená na Ostravě jihu, kdy se staví velká stanice ve spolupráci, nebo kde budeme sídlit společně s policií České republiky a s městskou policií a bude ta stanice postavena blíž k průmyslové zóně v Hrabové, takže to bude jedna věc a naprosto nevyhovující stanice v Třinci taky snad na konci roku zmizí z mapy, protože tam se opět staví společná stanice s dalšími složkami IZS. To je možná ještě další věc, kterou jsem na tom začátku nezmínil. My jsme měli to štěstí od začátku, že jsme velice dobře spolupracovali, ať už se záchrankou nebo s oběma policiema. A když přijdete na to městské nebo krajské zastupitelstvo za hasiče, tak sice vás poslouchají a vyjdou vstříc, ale když tam přijdete jménem tří nebo čtyř složek IZS, tak už málo kdo má odvahu zvednout ruku proti. Vy v kraji taky významně podporujete dobrovolné hasiče, myslím, že jsou na velmi dobré úrovni. Jak vy vidíte takovou tu trošku rivalitu, braní si práce navzájem, tím, že budou dobrovolní hasiči vybaveni nadstandardně, řekl bych. Nebudou se některé ty věci zbytečně třeba dublovat, nebo si myslíte, že je to v pořádku, že i dobrovolní hasiči dostávají mnohdy takhle masivní investice. Třeba možná i na úkor profesionálních hasičů. No tak podívejte, já si myslím, že ta odpověď je právě v těch zbrojnících, těch dobrovolných hasičů. My přestože máme 22 stanic, nejsme schopni pokryt v nějakém opravdu minutovém čase dojezdy do těch míst mimořádných událostí, takže dobrovolní hasiči své místo tady určitě mají. My pochopitelně jednáme nejenom s představiteli těch dobrovolných hasičů, ale i se starosty a snažíme se je některé někdy usměrnit. Jedna zkušenost zase, kdysi z 90. let, my jsme zavedli jakési pohotovosti u dobrovolných hasičů, kdy oni v podstatě chtěli povýšit nějak tu svoji roli a ti kluci zůstávali na těch požárních zbrojnicích. Vždycky to vyšlo na jeden sbor, dvakrát, třikrát za rok. Na jedné straně se nám je podařilo zvednout, na druhé straně už oni začali sami remcat, že už toho mají hodně. Takže myslím si, že v tomto kraji rivalita neexistuje. Nonsensy jsou, nemůžeme se dovolat nebo nepodaří se nám zvednout dobrovolné hasiče a přijedou tam profíci, uhasí nějaký malý požár a pak si těch dobrovolných hasičů dobírají, že na co tam vlastně jsou. Takové excesy v podstatě si myslím existují napříč republikou, ale snažíme se je minimalizovat, snažíme se smysluplně zapojit a ve spoustě věcí nebo ve spoustě událostí bez nich bychom to my určitě nezvládli tak, jak se nám to daří. Vy jste mluvil o tom spojení těch složek IZS, policie, záchranka a třeba někde i dobrovolní hasiči s profesionálníma na jednom místě. To spojení má určité výhody, ale myslíte si, že třeba jsou tam i nějaké nevýhody? Jednoznačně je to komplikovanější. Operační středisko. To je ne kuchyně, ale ložnice každé složky. Jo? Tam si opravdu vidíme pod prsty
A byl to zpočátku docela velký problém, protože každý si to snažil se vlastně, jo, ať mu tam někdo nevidí. My jsme na druhou stranu pochopili spoustu věcí a mohli jsme je vyřešit, takové drobnosti. Čekali jsme na policii České republiky u dopravní nehody 2 hodiny, 3 hodiny. Pak jsme teprve zjistili, že oni mají 2 nehodovky na území města, že prostě není v jejich silách, tak jsme se minimálně domluvili, že tam, kde jsou hasiči na místě události, tak tam dojedou přednostně, protože nám vlastně blokují tu jednotku. Jo, takže už jenom taková blbost. Na těch stanicích zase. Naši kluci mají noční pohotovost, to znamená, když není nějaký zásah, chodí spát. Když je tam záchranka a ti slouží ve 12, tak ti noční pohotovost nemají a hrajou kulečník ve 2 ráno, no tak jsme si museli vysvětlit, že to asi není to správné, že to bouchání těch kulečníkových koulí o sebe moc těm hasičům nepřidá. Takže jako obrušování hrany na druhé straně spousta výhod to nese, protože kromě teda toho společného postupu, jak jsem říkal, tak je to taky o tom, že my umíme něco, umíme jim pomoct s údržbou techniky a tak dále. Zdravotní záchranná služba, zase my nemáme problém s vyškolováním a s tímhletím, přestože máme svých asi 20 nebo 25 paramediků, tak nám pomáhají v této oblasti, takže si myslím, že je to vzájemné se doplnění a hlavně ten vzkaz té veřejnosti tady je ne instituce, ale určité složky, které spolu bezprostředně spolupracují. A když potom vyjedou na místo, tak oni se znají, vydají se a ta spolupráce je pochopitelně lepší, než když se potkáte s někým a teď koukáte, kdo to vlastně je. Teď se hodně diskutuje o tom, že se budou vracet nějaká procenta platů hasičům. Jaké vy máte zprávy? Myslíte si, že se postupně bude navracet to, co se vzalo, třeba i v té plné výši, třeba v průběhu nějakých 3-4 let. Jaký odhadujete vývoj těch platů hasičů, jestli se to ustálí, konsoliduje? A ještě taková doplňující otázka, jak spolupracujete s odborovým svazem? Jestli máte dobré vztahy, nebo jsou tam některé věci, které třeba úplně nefungují? Tak k drobnému navýšení už vlastně došlo. Teď od 1. listopadu by se měly navýšit tarify o 3,5%, od 1. ledna o další 1,5%, takže v tom součtu, teď se nechci mýlit, ale budou nám chybět jenom 2 nebo 3%, což pochopitelně není ještě na nějaký velký aplaus, protože jestliže nám to ty procenta, těch 10% vzali před 4 nebo 5 lety, tak ona mezi tím zase, dejme tomu, inflace a průměrný plat postoupil. Já myslím si, že to bylo i známo o mně, jsem možná tomu prvoplánovanému nebo prvoplánovému snížení rozuměl, jo, protože celá republika byla někde úplně jinde, než snad bude, než je, nebo snad bude za velice krátké době. Pochopitelně by se ti hasiči měli vrátit na nějakou úroveň ve srovnání s průměrným platem v této republice, protože přece jenom to jejich zaměstnání má úplně jinou dimenzi, úplně jinou strukturu. Říká se vzletně, je to fráze, ale něco na tom je, když ostatní utíkají, tak my jdeme teprve tam, nebo ti kluci tam jdou, takže to riziko s sebou určitě nesou a mělo by být správné ohodnocení té práce, takže já to navýšení jenom vítám a doufám, že to bude vlastně pokračovat v těch dalších letech. Co se týká odborové organizace, my konkrétně tady máme 2 a já si myslím, že vždycky budeme mít na některé věci jiný názor. Na druhou stranu já se vůči ním snažím být docela otevřený, nebo nejenom já, ale i další kolegové a
To je spíše dotaz na představitele odboru, ale nemáme nějaký zásadní problém, že bychom se drželi pod krkem a my jsme třeba uzavřeli kolektivní smlouvu na 5 let, ať nemusíme každý rok v podstatě něco měnit a tak dále. Takže na těch základních věcech si myslím, že jsme schopni se domluvit. Pociťujete nějakou personální třeba ubytek nebo nějaký nedostatek v personálích? Chybí vám třeba někteří odborníci? A nebo v tomto směru jste na tom dobře, jako ze SMSK? Co se týká hasičů, tam si myslím, že opravdu problém nemáme. My navíc díky spolupráci s Vysokou školou báňskou, kdy tady průběžně absolvuje praxi řádově 30 studentů, tak jednak máme tu výhodu, že si dokážeme vychovat některé lidi, kteří jsou případně z regionu, anebo dokonce se rozhodnou, jsou z jiné části republiky a rozhodnou tu zůstat. Takže v té hasičině ne, pochopitelně v těch ryze odborných věcech je trošku problém. My jsme dlouho hledali obsazení chemické laboratoře, protože sehnat chemika je docela problém. Někdy sehnat právníka je taky problém, nám se daří, že šáhneme po nějakém mladém. Je pro mě podstatně lepší, když vezmu právničku, která skončila právnickou fakultu a my si doděláme k obrazu svému, než tady něco řešit s nějakým zaběhlým podnikovým právníkem, který už se prostě nezmění. Jo. Takže v tomhletom směru. Ty specifika, jo, pořád tvrdím, že je jednodušší udělat ze stavaře, z chemika, hasiče, že z hasiče stavaře udělám velice těžko. Jo. Tak já vám moc krát děkuji za rozhovor. Není zač. Budu se těšit zase při nějakém dalším setkání. Díky. Naschledanou.